Ale baví tě tady ty naše, říkáme tomu, ranní konverzace? Vůbec, ale hele, nějak člověk musí vydělat, proč to řešíme? Mám nápad, jak to zlepšit, co kdybychom prostě využili masku v Neuralink a jenom seděli a komunikovali bez slov, bez slov. Co jsi to řekl? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kornář a dnešním sponzorem jsou kanály, které mají pod 50 tisíc odběratelů. Ti amatéři? Ano, takový amatéři. To naštěstí my neznáme vůbec, jo. Ale z hlavy vystřeli maximálně 2-3, jo, jako, co mi napadá, je Patrik Kořenář nějaký, jsem koukal teďko. To je to, ne, to je. Z formy. Fuck off. Prostě. A věda to, zvěda? Jo, věda, no, možná něco takovýho. To je ten Pavel Květináč, jo. Martin Ruta. A dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme, jak to vlastně bude v budoucnosti s naší komunikací, s naším mluvou. Jako musíme se bavit, to je ta otázka, kterou si všichni určitě pokládají. Je nutný, abychom se prostě bavili. Neexistuje jiná možnost. Samozřejmě existují textovky, maily, SMS, chaty a tak dále, ale... Jasný, kam směřuješ, samozřejmě. Je že? To jasný? No dobře. Je to jasný, že jsi zmiňoval ten Neuralink. Ano, ano. Jo. A teďka, ale... Že jo, není největší problém, co se týče přenosu informací v hlavě, že jo. Tak není prostě v tom, jaký množství informací dokáže mozek zpracovat v jednu chvíli? No, ono to těch problémů bude asi víc toho. Jo, jakože, že kdybychom měli prostě jako nějakou jako možnost, jak posílat ohromné množství dat, tak stejně ty nespracuješ to ohromné množství. No prostě dat. Mozek není USB, jako nemá USB vstup, to je jedna věc, že jo. A druhá věc je, že ono takhle, hele, začneme teda od začátku. Já jsem to chtěl rozvíst kvůli dvěma věcem, jedna je ta, že právě Musk teď byl znova na talk show Joe Rogan Experience, kde teda on se proslavil tím svým úžasným mimovatelným kouřením jointa. A tentokrát on teda mluvil opět mimo jiné o Neuralinku, to znamená jeho projektu, jeho firmě, která v podstatě se snaží vymyslet takový rozhraní stroje a mozku. My jsme o tom měli video 200 dílů zpátky zhruba. A takže tam jako je ten základ a jako tam v podstatě tam nic novýho pořádně není, jo. Jako ten Neuralink jako novýho, tam se dělá jako výzkum, ono toho vrazil 100 milionů dolarů, další lidi do toho vrazili další desítky milionů dolarů a je tam asi 90 vědců a research, výzkumníků a ty na to makají. A teďko, ale co jako spíš mi přišlo zajímavý, já jsem se ještě koukal, jak to vlastně, trochu bych navázal na stream náš o jazycích, teďko, který jsme měli. Protože my jsme vlastně vůbec neřešili jako budoucnost v podstatě, jako vývoj a jako jak bychom mohli, jako jak to bude podstatně směřovat, jaký jsou názory jazykovědců a jak to bude technologicky, no? Nebo jakým směrem to bude, budeme se bavit, nebudeme se bavit, proč? Hele, jenom zase, jedna věc, já věřím spíš Gabenovi v jeho výzkumu, co se týče mozku, ten Gaben dokáže víc věcí. No tak Gaben na to maká, to víš. To v rozhovoru pro IGN, chci říct, jo? Měli takový půlhodinový rozhovor, okay. A on tam hlavně mluvil o právě problémech toho rozhraní, jakože jak je to prostě... Že lidi si myslí, že jsou komplikované věci, které jsou vlastně docela jednoduché, a složitý věci, co si myslí, že jsou jednoduché, že jo. Ale že to je jenom tak, kdybyste se chtěli jako zjistit, že existuje jiná lepší osoba, která se na to dá zaměřit. Dám, vždycky. Musím když tak najít něco a dát to. Ne, ale to, ale týče těch jazyků, že jo, tak jako myslím si, že už padlo párkrát na zvědátorech, že jo, že máš třeba rozdíly, že jazyky, které mají hodně dlouhý slova, mluví hodně rychle lidi. Lidi, kteří používají jazyky, které mají krátký slova, mluví podstatně pomalejc. Co ti to říká je, že třeba právě němčina, že zní super jako kulomet, protože když se používají ty dlouhý složený slova, tak je to prostě strašně moc jako informací to zní. Ale ono ve skutečnosti je to docela malý množství informací v tom. Jo? Takže o co teda jde, je, že zjevně, na co skutečně jako se zdá, že narážíme soustavně, jako u tohohle toho, je, že není limit, kolik informací ty jsi schopný odeslat. Je skutečně ten limit, kolik informací ty jsi schopný zpracovat. A ona taky hlavně samozřejmě důležitá otázka je, jak mozek zpracovává řeč, jo? Protože tam jako to není o tom, že by byla jedno místo v mozku a pár neuronů takhle pohromadě, který by prostě, když já ti něco řeknu, tak který by to přistálo a tam se to zpracovalo a hotovo, že jo, protože ty
tam je několik věcí, že jo, tam je nějaký kulturní vývoj toho, jak ten jazyk jednotlivý národ vnímá, že jo, to znamená, že ano, čeština bude fungovat jinak, než němčina, budou tam jiný konotace a vztahy těch slov, a zároveň samozřejmě pak je nějaký tvůj osobní vývoj k jednotlivým slovům, významům, výrazům, větám, myšlenkám, spojení, máš ještě osobní, emocionální a historický vztahy, takže ten mozek neustále dělá strašnou spoustu, že jo, procesů, to znamená, že co ty bys jakoby... Řekněme, že to bys musel dělat, že jo? Já by to vlastně technicky muselo fungovat. Já jsem si říkal, že tobě to nahodím a ty to určitě doděláš toho. Okay. Toho. Víš, jak Homer byl uražený, že je trochu pomalej? Ano. No tak tuhle tu hlášku toho, jakým způsobem mu je to jelo v hlavě, že jo? Počkej, já si vzpomínám něco na... bylo řečeno, bylo to uráž. Nebyl Rengier, jo, mě napadl Rengier Vukásle, jak mu ho urazil s těma mokasínama, ale to bylo, máš to vlastně kaničky a on se sehnul dolů a přešel půl den a on tak koukal při blížním pohledu, zjišťuji, že má mokasíny, že neměl. Mm-hmm. Ale já si vybavuju, to byla pokrová hra, ne? No jasně. Jasně, to byl Lenny, ano. A to bylo Lenny. A to byla, když Marge byla policajtka, nebylo to? Já nevím, co to bylo za epizodu, ale... Ale každopádně, jo, no. Ale je tam ta síť toho myšlení, že jo? Něco bylo řečeno. Co to bylo? Něco urážlivýho. To musím udělat reakci. Myslíš si, že jsem pomalej? Řekl mi Lenny, že jsem pomalej? Tak hele! A stůl byl prázdnej samozřejmě a byl večer, tak. Jo. Ale že tam byla krásná ten postup vlastně těch informací, který prochází, jo? Protože ty skutečně jako skrz ten, že... Jo, že popravdě se mi to fakt jako líbí, jako dobrý způsob, jak to ukázat, že jo? Musel detekovat, že bylo něco řečeno, že ano. To byla lidská řeč, ano. Že to bylo v angličtině, ano. OK, jdeme dál. Takže, co bylo řečeno, v jakém kontextu, teďka musíš zpracovat, že to, že bylo pomalej, neznamená, že se pomalu pohybuje, ano. Ale že pomalu myslí, ano. Musíš zpracovat tohle, bylo to ale řečeno jako urážlivě, to znamená, že se má urazit. Jo, a celý ten proces těch událostí, že jo, ty musí projet v hlavě, ano. Při každý větě, že jo? Ano. Ano. Samozřejmě, co bychom teda mohli jako říct, je, že teda někde ten zvuk nebo zrak, protože i čteme, že jo, komunikujeme i čtením, že jo, takže někde ten vstup začíná, to znamená, že mohli bychom jít do v podstatě sluchovýho nebo zrakovýho nervu, že jo. A tam, kdybychom se naučili, co a jak zpracováváme a jak předáváme ty signály, že jo, dál do mozku, tak tam už bychom byli schopni vlastně dát nějaký vstup a ten mozek už by dál pracoval s tím kouzlem, jak pracuje samozřejmě. To znamená, že porovnával nejenom to sluchový centrum, že s tím, ježišmarja, tím předním lalokem, kde jako zvládáš takový to myšlení, že kognitivní a tak dále, a vracel to zpátky a trochu by šel do emocí a tak dále. To už by si udělal on a ty by si vlastně řešil jenom ten vstup, že jo. Mm-hmm. A teďkon, dobře, tak to je ta technická záležitost, ale vzhledem tomu, že právě jako v tuhle tu chvíli je to ta jedna možná ta nejtěžší věc v podstatě, ten, to jako když jsme řešili kyborgy v podstatě, takový ty ultimátní kyborgy, tak jedna z těch nejtěžších věcí se zdála být to, jak prostě napojit to všechno pořádně funkčně na mozek, aby to fungovalo tak a měli byste tu zkušenost jako člověk, že? Ale... To, co já si hnedka vybavuju, no. Jako že z hlediska kyborgů a komunikace no. A tak mě zase pro změnu se dostanu k Warhammeru 40k, protože jak jinak, že jo? A tam samozřejmě na Marsu jsou ty tech priesti, ano. Že jo, který mají to svoje Mechanicus. Kněží teda. Mají Mechanicus a no. Mechanicus, oni mají svoji vlastní řeč, aha. Která je kombinace prostě, dalo by se říct, klasický řeči plus... binárního kódu, dobře. Jako který zní jako to, jako modem, řekněme. Dobře. Jako takový to vytáčení, protože oni okay. Jsou schopni, že podobně jako modem, že jo, třeba v minulosti, že jo, jak lidi, aha. Že jo, to vytáčení, jaký máme teďka, je, nebo jako, jaký jsme měli v 90, tak byla ta pokročilá verze, že jo. Ovšem, to, jak to bylo skutečně předtím, že jo, jako bylo to, že modem byla věc, do který si dal sluchátko telefonu, aha. Jo. Takže ty si vytočil číslo, na který se budeš připojovat. Co mi nevěděl, dobře. Jasně. Dal si tam, měl si tam ten modem, jo. Na toho si dal to sluchátko a najednou to začalo dělat. A začalo to komunikovat tyhle signály přes to. A skutečně to šlo audio signálem. Jo. A tyhle ty způsoby se dřív posílal internet. Jo. Pak to dali do jedné krabičky, jo, a tak. A z toho důvodu přesně jako když ti někdo zvedl telefon. Telefon no. No, tak ti to přerušilo, protože ano, ten hovor právě v tu chvíli probíhal, jo. No a teďka, takže oni komunikují právě skrz tady tohleto. Je takhle. A ono, teďka vydali hru, to je to snad rok, to, co vyšla, ale tahový RPGčko, to je Mechanicus, kde jsou u Necronů, a tam právě, co se mi strašně líbilo, je, že oni vlastně, jelikož je to taková, jako, míň
rozpočtová hra, tak jako neměli na to, aby všechno namluvili, že jo. Takže naopak tam dali tuhletu, dali tam tuhletu, tenhle ten způsob takže mluvení. Takže zapestali modem, dali k němu mikrofon. Ve svý, jakože, ne, oni udělali úplně nádherný jako zvukově, já doufám, že to můžeš sem dát, mám pocit, že v pohodě to zahry, že jo. Že udělali úplně nádherně zvukově to, jak by ty tech prísti prostě mezi sebou mluvili. Aha. Jo, takže ty tam máš text, že jo, normálně čteš to, a mezi tím máš prostě tedy jejich řeč, která je... Ne, a to zní skvěle, jako absolutně, to jako nezní nic drsnějíc, jo, dokážu si to představit. Dobře. Ale tenhle ten je jako, že to je jedna z těch komunikací, protože oni jsou kyborgové, protože tvrdí, že prostě flash is weak. Ano. Takže tkáň je slabá. Jasně. Takže to znamená, že oni prostě z velké části se baví tímhletím jako... Aha. Mechanickým to, ale jako takže ty kdyby si udělal něco takového, akorát že to je přesně o tom, jo, jako do jaký míry ty by si mohl mít nějakou procesorovou jednotku, která to zpracuje a pak ti to už pošle do toho mozku jenom v nějakých jako základních těch závěrech, řekněme, jo. Takže ta tvoje, co tím chci říct, je, že kdyby si komunikoval na této úrovni, jo, třeba byl by si tenhle ten kyborg a měl by si schopný odesílat to, tak předpokládám, že by ti přešly informace o tom, co se děje, řekněme, že by si hrál nějaký sport a tam by ti přišly do této jednotky, by ti přišly ty informace, co by ti posílal tvůj coach, který to vidí z dálky, jakou rychlostí letí ten míček, blablabla, všechny tyhle ty věci, ty by si to zpracoval a do toho mozku už by ti přišla jenom ta důležitá věc, což je jako dej tu pálku přesně tímhle tím směrem. To je samozřejmě otázka, jo. Do toho mozku by ti to teda šlo nějakým tím kanálem do nějakého toho centra, který zpracovává ty informace, že jo. To znamená buď sluchový centrum nebo zrakový centrum, nebo bys vytvořil víc, protože o co mi jde, kdyby ty si měl teda nějakou jednotku a dával bys ty informace nějak do toho mozku, tak řekněme, že by si tomu používal nějaký tady z těch vstupů, nebo bys to zdokonalil. Znamenalo by to potom, že kdyby ten coach tam poslal ty informace a to by to šlo přes zvukový kanál, sluchový nerv, i když by to nebyl původně zvuk, tak ty bys to jakoby v hlavě slyšel? To je ten, hele, ty, podle mě, co by si mohl udělat, je to hacknout, jo, a co tím myslím je, což lidi používají blbě tohleto na internetu bych řekl, nebo obecně, že když máš lifehack, jo, nebo takovýhle věci, tak to je jako jenom trik, co můžeš udělat s něčím. Ano. Hack správný by měl být ten, že využiješ tu věc jiným způsobem, než by měla být využita tak, že vlastně ochčíješ tu funkci. Jasně. Jo, protože tady tím způsobem, jak ty hackuješ, jo, prostě když máš nějaký inject, tohle bylo, že? Že když ty uděláš nějaký jako MySQL, že jo, inject, jo, což znamená, že ty pošleš příkaz, OK, chcete vyplnit, dáte nějaký, jako někde máte možnost odeslat něco na web, třeba vaše jméno. Takže tam napíšete, ne vaše jméno, ale napíšete tam kus kódu, který víte, že by měl být interpretovaný tím skriptem na té stránce a najednou vám to hodí to, jako přístup prakticky, se dostaneš takhle k přístupu. Tohle to je ale většinou ošetřený, takže to nejde udělat. To jsme na nás zkoušeli jednou, ne, párkrát. Jo, jasně, ano, jo, to byl ten, jasně, to byl v donatech, to byl ten. Znala krutí zvědátorů. Ne, ale že, takže ta původní, že jo, oni využívají něco, co je k tomu, aby si přistoupil normálně textem, ale využívají to proto, aby přistoupili úplně k něčemu jinému, jo. Oni využijou tady tuhle tu část. A teďka, ty by si mohl udělat teoreticky to samý. Ty by si mohl udělat to, že by si dal třeba tak specifický, já nevím, z optický signál, jo, který by způsobil to, že trhneš že trhneš tělem do toho správného směru. Jo? Že by to bylo jako ještě motoriku by to ovládalo, jo? No tím nechci říct, že to ovládá motoriku. Tím chci říct, že jelikož ty využiješ to, že člověk bude... Ano, že člověk bude reagovat určitým způsobem na nějaký optický silný signál, tak to může znamenat, že udělá přesně ten pohyb, který ty chceš, kdyby si pečlivě jako vyhledal tyhle ty spouštěče. Jo? Takže ty to hackuješ vyloženě, jo? Protože to původně nemá být od toho, aby si přistoupil k tomu, aby si zobrazil obraz. Ty jenom využiješ to, že zároveň to přistoupení k obrazu může ovlivnit tvoje reflexy. Nebo tvoje impulzy, jak se tomu říká. Reflexy? Chci to říct? No, reflexy asi. Já nevím, asi jo. Ne, já jsem přesvědčený, že tam je jiný slovo. Aha, dobře. Když to je tam, no ale,
že takže... Já jsem se zamyslel na takový scénář v hlavě, povídej. Jo, takže sorry. Přesně, takže ty vlastně využiješ tu optickou nebo to audio nebo cokoliv, jako k tomu, aby si ovlivnil úplně jinou část, jasně, která je náhodně propojená v tom mozku. Jasně. Ty využiješ tohleto náhodné propojení, jo, nebo tohleto evoluční propojení k úplně jinému cíli, než původně tento spojení měl existovat. Co je, samozřejmě instantně napadlo je, jestli by se tady tím způsobem mohl uhybat klukám, říkám, máš pistoli, jo, která, řekněme, že jsme do budoucnu a už jsem viděl spoustu věcí, bylo tam Bondově a tak dále, kdy to má nějaký, aktivuje se to jenom, když máš určitý otisky prstů a tak, elektronický spínač a tak dále. Řekněme, že ta pistole je třeba tvoje, jsi ve filmu, jo, někdo ti ji vzal a teď na tebe míří. A dojde k tomu, že ona má samozřejmě spínač, kdy ta pistole ví, protože to má spínač, kdy to zmačká. V tu chvíli ona zná trajektory, kam míří, ví polohově, protože to je všechno propojený systémem, kde seš ty. A v tu chvíli, kdy ten člověk to mačká, tak zná trajektory té kulky. A v tom moment, kdy jako je tam intence to zmáčknout, tak vyšle přesně tady ten signál, který způsobí, že ty čikneš tím správným směrem, aby se uhnul kluce, jestli rozumíš. Že jako, to je to velice jako, musí to být jako hodně. Určitě, raději, když už bych chtěl tuhle tu technologii, radši bych vypnul to, aby to přestalo střílet. Já vím. To tam bylo celou dobu a viděl, čekal jsem, kdy to zkazí, že se mi to řekneš na začátku. Ano, ale rozumím. No, tak ale... to ostatně bylo, v čem to bylo? To byl Bond, podle mě, to bylo Bond regulárně. Tady to bylo mě. Že by se mohl udělat tady tohleto trhnutí. No, tak to je taková, ano. Ale tak myslím si, že užití je spousta. U té střelby by to pravděpodobně nebylo stále dost rychlý, protože mám pocit, že budeš, jako aspoň osobně jsem byl vždycky překvapený, vždycky, když jsem si to přečetl a pak jsem to následně zapomněl, jak rychle cestuje nervový signál tělem. Jo. Že je to docela pomalý, jako na náš standard. No, když, ty kluce asi neuhneš. Já přemýšlím, co jiného by musel být ten vstup jako s jistotou, že to bude střílet, aby to varovalo včas. A jako, ale... OK, ano. Nebo dobrá vzdálenost dole. Nemohla by to být pistole, musela by to nějaká protimateriálová puška, ale na dobrou vzdálenost. A nebo sniper, že jo, který by byl dost daleko na to, aby si měl varování třeba klidně přes satelit a byl schopný prostě uhnout. Vlastně, sice jsem řekl to protimateriálová puška, což jsou většinou střelovačky. Ale dobře, jo. Ale, že ono je to snad nějakých 100 metrů za sekundu, to je rychlost toho. Já nebudu to střílet z hlavy, nepamatuju si to rychlost toho signálu. Ani antimateriálový pušky to nepostřílet. No nicméně, to je teda ta technologická část, ale jsem se koukal ještě na to, teda řekněme, že nebudeme všichni úplně souhlasit, nebo nebude to úplně možné, abychom šli tady tou cestou. A jak to vlastně bude s jazykem a jako se vyvíjet, jo. Takže, což je docela zajímavý, protože ty jsi to vlastně už jednou řešil, když jsme řešili budoucnost a nukleární odpad. Já jsem totiž našel právě práci, která řešila budoucnost jazyka, tam přesně zmiňovala ten problém z 80. let, kdy vlastně vymyslete nám, jak za 10 000 let, za 10 000 let budeme varovat lidi, nebo kohokoliv tady, že prostě tady je zakopaný radioaktivní odpad. Že? A on teda přišel s tím, že řešení neexistuje, vzhledem tomu, jak se vyvíjí jazyk, tak řešení fakt není. A že jediný, co lze udělat, je... prostě udělat sérii vždycky jasný instrukce na stole dopředu, maximálně na 3 generace, protože to je takový období, kdy ten jazyk zůstává tak nějak jako kontextuálně stejný a je pravděpodobný, že ještě ta historie z hlediska vývoje technologií bude dávat smysl a teprve vždycky po těch 100 letech nebo po 3 generacích už zase vypracovat aktualizovanou verzi a takhle to poslat do budoucnosti. A nebo nastolit pořádnou konzervativní vládu, která zabrání jakýkoliv evoluci jazyka. Rozhodně, to se nezdá pravděpodobný, protože ten jazyk se z nějakého důvodu záhadně vyvíjí a je tam strašná spousta faktorů, ono samozřejmě si tohle lze všímat, my co jsme takový ti, jak bych to řekl, já jsem v psaní gramarnaci, který to občas stejně chybuje a opravuje rád lidi, že jo, tak vlastně to je taková myšlenka, která se zdá být už dost na ústupu, právě protože se děje se tolik věcí z hlediska vývoje jazyka tady v tu chvíli nebo v posledních letech, že to je absolutně bezprecedentní pro změnu, jako další spousta věcí, že jo. To znamená, že dřív se jazyk vyvíjel, bylo to nějak jakoby kulturně, dávalo smysl z hlediska té lokality a toho národního sebeuvědomění a tak dále. A pak přijde internet, přijde nějaká globalizace a všechno je to v háji, protože najednou se jsou schopní komunikovat lidi ze všech končin světa, ze všech sociálních skupin, ze všech národnostních historických skupin, které by normálně nebyly schopný, že jo? Do toho máš urbanizaci, která to úplně mění, takže některé slangy se mění, některé splývají. Do toho máš metropole a kosmopolitní města, které zase to upravujou, že jo? Takže za 20 let bude možná praština trošku jiná než je dnes, i když u nás to asi nebude za stolik jako třeba v Londýně, v Berlíně, v Paříži a tak dále, že jo? Takže se jako předpokládá, že ten jazyk se stejně vyvine. Takže to takový, ale jako ty pravidla jsou fajn, jo? Ale už nejdeme často ten začátku 20. století nebo poloviny, kdy musíme fakt jako pečlivě vymýšlet jako syntax, jak to bude fungovat celý. Je to takový spíš, ale ono se to změní. Zhruba míříme tímhle směrem.
Asi tak, no. A nějak takhle to dopadne, samozřejmě do toho všeho, že jo, angličtina, která byla docela dominantní, tak ta jakoby na světovým z hlediska jakoby narozených, jak to říct, no, jasně, mučích, tak ta samozřejmě klesá, a protože tak, primárně asijský jazyk. A tak ta nikdy nebyla jako na tom takhle dobře, že jo? No ale byla jako, byla docela, měla kolik 10%, bylo ještě před 50 lety jako mluvící populace, který se narodili na světě. Ale jakože... A tady to číslo klesne asi na 5% nebo na 4% a samozřejmě čínština, tady ta čínština říká, že je stabilní, jsem koukal, že čínština byla top a je top. A tam jako se pravděpodobně toho moc nezní, protože těch lidí je prostě hodně. Takže to je jedna věc, ta hinčtina, no, hodně nahoru. Ten problém, ale ten problém máš přesně jako u těchto těch, jak bych to řekl, u těch jazyků je, že přesně stejným způsobem jako, jako máš teda ty variace mezi jazyky, že jo, tak ti začnou vznikat variace v tom jazyku za předpokladu, že je prostě dostatečně rozšířený, že jo. Ano, ano. Jo, takže to je další věc, která je v hajzlu, jo, jako pokud ty nebudeš mít nějaký, to by mus, ne. A napadá mě, jaký vliv tam bude mít popkultura, to jsem nějak detailně nehledal. Já jsem přemýšlel o popkultuře. My právě, jak jsme ji říkali, my často jako i komunikujeme popkulturně, protože některá situace si prostě vyžaduje, ale napadá mě prostě optimální reakce. Víš, nějaký film, seriál, hra, která přesně na to odpovídá, ty takhle zareaguješ a pak už máš problém zareagovat skoro jinak, protože to je třeba poslední dobou mám velký problém jako reagovat jinak, když jako se mi něco líbí nebo někdo udělá dobrou práci, tak poslat gif damn good bloody good damn good job z IT crowdu, protože to prostě, to je přesně to, co jsem chtěl říct, tím tónem, jako co bych chtěl dát jinýho. Takže, ale samozřejmě to neznamená, že se na to máme vykvajznout a že máme jazyk zahodit, jo? A to možná už se dostáváme do té fáze, proč to řešíme teda. Myslíš si? Proč to řešíme hrozně? Kvůli tomu, že máme jazykových schopností na toto řešit? No, tak samozřejmě, to je dobrá otázka, kdybychom se skutečně zeptali, protože proč to řešíme, má nějakou hlubší, když na něm přemýšlím, víš, jakože proč? Proč věci řešíme jako lid z toho, ne, to si nechám na jindy. Ale v tuhle chvíli... Ty vyhledávají věci, co jsi měl dělat před začátkem. V tuhle chvíli to řešíme, protože můžem a je docela fajn řešit budoucnost toho, že to můžeme řešit a ptát se na to, proč to řešíme právě pomocí tady toho modelu řešení, protože za pár desítek let tady možná bude sedět úplně jiný a bude to řešit úplně jiným způsobem a vy už mu nebudete, on už nám rozumět nebude. To je ten důvod, prosím. Nebo už spíš nebudou rozumět našim starším videím. Nejenom kvůli zvuku. Ne. Kvůli problému se zvukem. No, ale lidé, kteří rozumí prakticky všem jazykům, protože z větší části jako ovládají, a to nejenom jazyky, ale i lidi, tak jsou samozřejmě ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Ano. A těmi jsou Michal Wolf, Mamunku Kupuranku Tunia, Kristian Oros, Medvěd, Michal Semenský, Lukazix, můj anime kanál Jakub Chvojka, Daniel Barnet, Zelené oko, PD, Skillzone, Marcel Zelenka, Jakub Lučen, Alenej Rousková, It's Drake, Anna Olojuje, Julian Juli, Bully 69, Tomáš Trnka, Pizba Maxwellovi, Demon, Lady Mary, Lukáš Archer, Petr Hala, Tomáš Ráček, Vambros, Petr Petrovič, Lukáš Hrnal, Karagos, Noh, Sejan, Galej, 0001, Miloš Lašák, Dalek, Nemve, Pavel, Nasáliška, Přemyslov, Nadějo, Skrysopes, Adarka, TH, Revidu, Machty, Leper, Klíč, Matič, Zvon, 605, Slovensko a Beďa, Honkolí. Takže vám moc děkujeme i všem ostatním členům, zatím se mějte a čau.